clouds and see the sun. Side by side, our fears are done. All the good times just begun. We know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Ahoj, já vás strašně moc vítám u nového vlogu a dneska to bude jeden takový reálný den na mateřské s Mikuldou. Já věřím, že video vás bude bavit a třeba vám přidám nějaký tipy. Ráno jsme stávali kolem 7:30 a vždycky dělám takhle čaj, udělám Mikymu džus, to samý sobě, aby jsme doplnili pitný režim a tentokrát jsem dělala švestkový dětský čaj, který máme z DMka. Poslední dobou mi dělá hroznou radost zkoušet nové recepty a fakt si to užívám. Dokonce se i, musím teda zaťukat, ale dokonce se i Mikymu trošku vrátil apetit, protože já jsem se hrozně trápila tím, že on vlastně vůbec předchozí měsíce nechtěl jíst a nedostala jsem do něj vůbec nic. Ale tentokrát se mi tato snídaně fakt povedla, protože Miky to chtěl hned druhý den, když už jsem to natáčela, tak si vyžádal zase tyhle ty toasty. Takže pokud máte stejný problém vašeho dítěte, tak je hrozně vyzkoušejte. Stačí smíchat jogurt s perníkovým kořením, s vajíčkem, vymačkáte vlastně takové dílky do toastu, nahoru naházíte nějaké ovoce, co zrovna máte doma a zapečete to zhruba na 15 minut. Je to taková rychlovka, co dům dal, ale mělo to fakt velký úspěch a i mě to chutnalo. A potom ještě jeden tip, jeste všichni u jednoho stolu, buď celá rodina, nebo jenom takhle ve dvou, ale jeste to, co jí vaše dítě, protože když to vidí u vás, tak mnohem více do toho pouští, s mnohem větší chutí a fakt vidím, že to má velký vliv. Já vás vítám u nového vlogu. Já jsem dneska zkusila novinku. Dala jsem takhle toustík a na to jsem dala jogurt s vajíčkem, s kořicí a javorovým sirupem a ještě na to maliny. Mňam. Dobrý. Ta chvíle. Všechno na statku, co mělo tlapky, křídla nebo kopítka, stichlo. Došel krávě, nadojil si plný hrneček mléka a s chutí se z něj napil. Já bych se chtěl napít, ale nikde není ani kapka. A kdy mám snídaní, chro, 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 ozvala se prasnice. Asi víte, že už dlouhodobě piju Super Greens, buď po ráno, anebo večer, když na to ráno zapomenu. A chtěla jsem vám dát tip na tyhle sty, protože jsou od Blendia a jsou skvělý. Dají se úplně v pohodě vypít, fakt jsou chuťově dobrý, ještě mají lesní ovoce, ale mě víc chutná tato hruška. Vždycky si dám takhle do vody lžičku. Zamíchám. Co na mě koukáš, Mikuldo? Máš na to chuť? Ne. Ne, byť je to zelený. No a teď si to vždycky vypiju a Super Greens je super na trávení, je super na imunitu, doplníte spoustu prospěšných látek a zároveň mě strašně pomáhá na nafouklý břicho. Já když piju pravidelně Super Greens, tak mám mnohem plošší břicho. A prostě je to fakt znát, takže doporučuji vyzkoušet. A pokud vám bude dělat i tohle problém, což si nemyslím, ale kdyby náhodou, tak právě na Blendia mají i tobolky. Takže takové řešení, pokud vám dělá problém tenhle ten zelený prášek vypít. Tak na zdraví. Jdu si udělat kafe, tak jsem Mikymu vytáhla jeho oblíbenou aktivitu. A to je zdobení zvířátek těchto z těch modelínou. Vždycky měla čepici, nebo takhle prostě. Je zdobí. Koho teď zdobíš? Brum brum. Brum brum, no. A kde šála bubu? Má šálu, jo. A má i čepici, viď? Koukám. Kde má čepici? Tady. No jo. Takže to je jeho oblíbená hra. A přišel jsi na to tenkrát sám? No a od té doby ho to fakt baví. Tak já si udělat kafe. Tak moje klasika, flat white s ovesným mlíkem od Alpra. Moje závislost. No já koukám. Teda, ten má zase velkou čepici. When I'll be coming home.
be at your door when I'll be coming home. Protože v roce 2024 jsem si řekla, že si opravdu zorganizuju domácnost a budu si to opravdu udržovat. Tak jsem vám chtěla ukázat nějaký novinky, které tady mám. Něco mám z Pepka, něco mám z HMK a něco jsem si objednávala ze Sinsay. Docela velký balík. Tady ty košíčky jsou úplně skvělý na organizaci a ty mám teda z HM Home, stály asi 90 korun. Takhle jich mám několik. Potom je skvělej tenhle ten pořadáč. Ten jsem sehnala v Pepku a přijde mi skvělej na čaje, na různý koření, ale i třeba do koupelny. Tyhle ty dvě právě mám do koupelny, na gumičky a na různý séra a tak dále, takže tak. A potom jsem si koupila různý organizéry ze Sinsay, protože jsem hledala různě na internetu a tady mi přišly nejlepší, prostě i cenově, takže jsem si jich koupila docela dost. Mám takovýhle, potom takovýhle vysoký s víčkem a potom mám ještě různý takovýhle a ty stály teda stovku a různě prostě ty ceny se lišily, ale většinou to bylo kolem té stovky. A vypadají i docela kvalitně, takže super. Pak jsem si tam koupila nové věci do kuchyně, protože ty, co jsem už měla, tak vlastně ty jsem měla ještě z garzonky a vypadaly už příšerně, tak jsem si říkala, že když už tam objednávám, tak si nějaký věci vezmu právě do kuchyně. Vzala jsem si tyhle ty krásné nože, potom nějaký zlatý příbory, tady mám lžičky zlatý, potom naprosto krásné odměrky. Pak tady mám takhle zlatou nabíračku, mašlovačku, potom list na česnek, takovouhle vařičku, další dvě vařičky na vaření, metličku, ta ani není vidět, když tam takhle, metličku, další nějakou obracečku zlatou, potom nový takovýhle prkínko. Pak tady mám takovouhle nádobu, když dělám třeba nějakou limonádu nebo máme studený čaj a tak dále, takže to se mi moc líbila, zase má zlatý detail. Pak něco, co jsem chtěla strašně dlouho, naprosto nádherný, takhle velký odměrky na pečení, takže když natáčíme recepty, bude to vypadat moc hezky. Potom jednu takovouhle chňapku krémovou. Potom takovýhle zlatý příbor na salát, na promíchání. Pak tady mám podtác pod dort. Úplně nádherný, když fotím třeba recepty. Pak tady mám nový zlatý příbor, protože ten, co máme, tak vypadá už úplně otřesně, takže jsem si rovnou tam hodila i nový příbor a vypadá moc hezky. Potom tady mám ještě takovýhle klipsny, když třeba, nevím, zavírám těstoviny, rejži, prostě ty pytlíčky různý, tak se to dá zavřít tímhle s tím. Ty mají i v Pepku mimochodem. No a potom poslední věc. Potřebovali jsme nějaký nový skleničky a moc se mi líbily tyhle ty takový jednoduchý, moc hezký. A fakt ty ceny se tam opravdu vyplatily. Tohle není žádná spolupráce, ale hledala jsem to na Bonami, hledala jsem to na Westwing, hledala jsem to v HM-ku a tak dále, ale prostě ty ceny byly šílené, takže jsem nakonec ulovila v Sinsay za fakt jako super ceny, ale všechno v takovém mém stylu, hrozně se mi to líbí a teď to jdu zorganizovat do takového úplně nepřehledného šuplíku, který jsem právě chtěla dát konečně dohromady, tak jdeme na to. I plan to let you know the longing of my heart, the wish I carry high whenever we're apart. It takes me through the night. Tak, mám to hotový. A s výsledkem jsem fakt spokojená. Samozřejmě nebude to úplně dokonalý, protože tady mám spoustu věcí, které prostě k sobě neladějí a tak dále, ale
v rámci možností je to mnohem lépe zorganizovaný. Mám tady nový ty věci na vaření a moc se mi líbí ten příbor. Já jsem měla ještě vlastně nějaký zlatý z předchozího příboru, který jsem měla, a tady mám ještě černý, ty mám z West Wing. Pak tady můj úplně nejoblíbenější nožík se moc neladí, ale dejme tomu. Nemusí to být úplně dokonalý, hlavně, že v tom mám přehled. A tady teda horší šuplík, tady je prostě takovej šuplík věcí, který nevím, kam mám dát. Takže tady jsou nůžky, prostě ty skřipečky na věci, potom takový látkový obaly na misky. A potom jsem tady dala dvě ty krabičky ze Sincej a dala jsem tam takhle zbytek věcí, co nepoužívám až tak často takhle nahoru. Takže já myslím, že teď to je mnohem přehlednější. A mám z toho radost. Já jsem tady ohřála k obědu jídlo ze včera, jsou to zapečení těstoviny s takovýma rostlinnýma kouskama, s rostlinnou smetanou, brokolicí. Miky si k tomu ručili ještě kečup, viď? A jdeme se najíst a půjdeme ven. A. Rukavičky. Jak se dává ručička do rukaviči? Tak. Takhle. A myslíš, že potkáme nějaký děti? Jo. A chtěl bys jít lesem? Děče. Lesem? Dneska. No, ne. Ne. A tak nandala ještě Bingovi kečup. Když máme takový ten náš klasický běžný den, když jsme doma sami, tak chodíme ven i teď přes zimu, snažíme se fakt za každý počasí jít ven, alespoň na chvíli. A dneska jsme teda šli na hřiště, potom jsme se stavili na kafe, na štrůdl a Miki si tam chvilku pohrál. Fakt je to pro mě teď i docela psychicky náročný, protože Miki nechce chodit ven do zimy. Vždycky je to výprava na hodně dlouhou dobu, ale když už se dostaneme, tak to docela zvládá a třeba po hodině a půl začne říkat, že chce domů, ale nějaký ten čas venku strávíme a myslím si, že je to super, že jdem aspoň na chvíli na vzduch. Samozřejmě, když je jaro, léto, tak trávíme venku mnohem více času, ať už na zahradě, nebo třeba jezdíme na výlety, nebo jdeme do lesa. A fakt mi to už hrozně chybí, nemůžu se na to dočkat. A už i Miky vždycky ráno vstane a říká, já chci jaro. Většinou děláme takový okruh, jedno hřiště, potom kafe, druhý hřiště, vláčky. A pak jdeme domů, je to většinou na hoďku a půl, dvě hoďky podle počasí a dejte mi schválně vědět, co děláte přes zimu s dětma vy. Potom po práci přijela moje mamka a byla tak hodná, že nás vzala do skladu Bonami, kde já jsem měla objednaný koberec, protože už ten v obyváku, co jsme měli, tak byl po smrti a fakt dostával strašně zabrat, takže jsem to chtěla trošku vylepšit. A s Filipem jsme se domluvili na tomhle tom oranžovo-béžovým, zase v takovém tom vintage stylu. Mně přijde, že tenhle ten koberec se fakt krásně hodí do našeho stylu bydlení, hodí se krásně k té zelené sedačce a fakt jsem s ním byla moc spokojená, akorát potřeba trošku narovnat, ale fakt to byl super kup. Co máme do vany? Barvu. A jakou má barvu? Má zelenou. Zelenou. Tam hodíme, ale už bude rozbitá, jak jsi si hodil do zemi. No, to nevadí.
Over with green. So easy to drag on. Ježiši Maria. Hele, a vnitř je nějaká postavička. Můžu to tam hodit? Jo. Je, tak rychle nemaj. Co to je? Já jsem Mikimu koupila dneska v Rossmannu tuhle tu kouli. Ještě jsem šla teďkon do koše pro obal, protože... Mikulík, učíš mi to? Protože to je fakt skvělý. Stál asi 50 korun a ještě v té obří bombě do vany byl sloníček. No tak to je rozkošný teda. Ahoj, já jsem Krabička, umejš mě? Jo. Tak ukáž, potřeba bych umýt tady zahadíčka. Děkuju, ty jsi hodná. Já jsem. Ještě mě umejš, dobře. Já jsem si tady rozklikla můj tréninkový program Be Fit, Be Happy, protože to je vlastně cvičení, podle kterého jedu poslední týdny a hrozně mě to baví. Jsem ráda, že jsme v tom spolu a dneska tady mám trénink první, břicho a kor a potom video na celé tělo posilování. Dohromady to má 21 minut plus protažení, takže já se na to jdu vrhnout a dneska se fakt těším. Mikulášek hezky usnul. Takže mám čas pro sebe, jdeme na to. Hrozně, fakt hrozně jsem si oblíbila střídat různý typy cvičení, protože mám pocit, že mi to dává úplně nejvíc. Nejvíc mě to baví a potom mám i nejlepší výsledky a cítím se nejvíc fit. A střídám nejčastěji HIIT tréninky, pilates, protahování, potom chodím i na ten můj pás, chodím hodně na procházky a střídám i cvičení s vahama. Mám doma různý činky, to vám ukážu třeba v dalším videu. No a fakt mě to hrozně baví a chtěla jsem vám předat tip a motivaci, že můžete dělat různý druhy cvičení, hlavně aby vás to bavilo. V dnešním videu jsem vám chtěla ukázat pár mých oblíbených cviků na břicho. Právě z mého programu, ke kterému se určitě přidejte, máte v popisku pod videem odkaz, takže tam zjistíte i více informací. No a první cvik je úplně jednoduchý. Lehnete si na záda, pokrčíte nohy a dlaně si položíte na stehna. Pohled směřuje nahoru, abyste příliš nezatěžovali krční páteř. Ať se to nezdá, tak ten cvik je docela náročný. Druhé provedení je docela podobný, akorát přitahujete loket směrem ke kolenu. Tenhle ten cvik mám oblíbený už několik let a je úžasný na šikmý břišní svaly a není vůbec náročný, takže ho zvládnou i začátečníci. Následující cvik opravdu klame, protože se může zdát na první pohled velice jednoduchý, ale věřím, že už po 10 opakováních ucítíte spodní břicho, protože tento cvik je právě primárně na tuhle party a opravdu to pálí. Další cvik je super pro začátečníky a je skvělý na střed těla a opět na spodní bříško. Střídavě zvedáte propnuté nohy směrem nahoru a dolů, ale mějte hlavně přilepený bedra k podložce, aby to bylo opravdu účinný. Následuje další můj oblíbený cvik, tentokrát takzvaná žabička, tomu říkám. Spojíte nohy u chodidel, od koleny dáte od sebe a přitahujete kolena směrem k hrudníku, nepokládáte nohy úplně nad zem a taky to opravdu ucítíte. Poslední cvik z dnešní série je zase skvělý. Fakt tuhle sérii vyzkoušejte, protože je teďkon aktuálně moje asi nejoblíbenější. Přilepte bedra k podložce a jenom pokrčenýma nohama běžte ze strany na stranu. No a pak já už jsem se jenom protáhla. Beru to jako takovou moji self-care rutinu, protože fakt si přitom odpočnu a úplně vypnu, takže tady můžete vidět moje oblíbené protahovací cviky.
was a knife meant to lie in your arms here for a while. I'm alive. Já jsem si tady zalila čaj. Trouba je nadpaná pizzou, ta se už skoro dopejká. Udělala jsem si tenhle ten čaj z DMka, ten miluju. A tady si vezmu teď vitamíny, teď to je moje řada takových daily vitamínů, teď to je Filipa. Večer prostě takhle jedu, vezmu si od každého a potom čas od času střídám ještě takový doplňkový, který si prostě beru tak, jak si myslím, že to potřebuju. Ale každý den beru tyhle ty na vlasy, od mojí mamky k Vánocům jsem dostala. Potom magnézium, tady mám železo, tady mám vitamíny pro ženy na takovou prostě vitalitu a menstruační pohodu. Pak tady mám vitamín D, tamhle bíbám laská zrovna večeří a to je můj šuplíček. Takže teď si to takhle vezmu a půjdu se navečeřet. Tak a pizza se upekla, jdu na ní a fakt se na ní těším, já to mám hrozně ráda. Je to teda těsto z Globusu, ale skvělý těsto mají i v Lidlu a úplně nejvíc miluju, když je to z listového těsta, protože já fakt mám listové těsto hrozně ráda, takže domácí pizza, nebo prostě těsto není domácí, ale dala jsem nahoru, co dům dal. Je tam teda protla, kečup, rajčata, šunka, žampiony, hermelín, gouda, sušená bazelka, doufám, že jsem řekla všechno. A tady ještě potom na přidání, ještě zbyde určitě Filipovi, tak jdu na to, fakt se na to těším. Já už jsem po večeři byla úplně skvělá, chvilku jsem si odpočnula u stříhání vlogu, protože to je fakt taková moje oblíbená činnost. Takže to jsem si užila, teďkon hodinu jsem připravovala tenhle ten vlog a teďkon se jdu číst do vany. Chtěla jsem vám říct, co aktuálně čtu. Čtu tuhle tu takovou oddechovou knížku Ztracené, a potom tady tu mozaiku Duše. Obě jsou skvělý, střídám to a baví mě to. Čtu si většinou před spaním, půl hodiny, ale dneska si to chci vzít i do vany. Takže se na to vrhnu a dneska se fakt těším, že se trošku odreaguju, ale i to protahování mi fakt dneska pomohlo. No a pokud mě chcete podpořit, určitě nezapomeňte dát like, odebírejte můj YouTube kanál a napište mi nějaký komentář, budu moc ráda. A uvidíme se u dalšího videa. Tak ahoj!